Základní škola na Hradeckém Jiráskově náměstí je úplnou základní školou a v současné době poskytuje vzdělávání více než 440 žákům ve 20 třídách. Od první třídy se na této základní škole vyučuje anglický jazyk. Kdysi tato škola bývala školou jazykovou. Dneska, když všechny školy mají svůj vlastní vzdělávací program, ale mají také přesně dané parametry počtu hodin, tak se nemůžeme již specializovat na francouzštinu, třeba jako jsme to dělávali. Nicméně ve výuce jazyku pokračujeme. Žáci se učí dvěma cizím jazykům, ostatně jako na všech základních školách, jen my začínáme s druhým cizím jazykem už v 6. třídě. Žáci mají tedy kromě angličtiny možnost si zvolit německý nebo ruský jazyk a učí se potom 2 hodiny týdně. Kromě jazyků se škola zaměřuje také na získávání počítačové gramotnosti. Jejíž nedílnou součástí je psaní na počítačové klávesnici hmatovou metodou. Žáci 7. tříd se navíc seznamují se základy administrativy. Jako samostatný předmět se na základní škole na Jiráskově náměstí vyučuje v 8. a 9. ročníku také finanční gramotnost. Součástí školního vzdělávacího programu je i předmět média a komunikace. Škola se odlišuje od jiných školských zařízení také tím, že od roku 2008 jsou zde otevřené moderně vybavené oční třídy, které jsou určeny dětem s různými vadami zraku. Ty oční třídy jsou třídy, které jsou zřízeny v první a ve druhé třídě a jsou to třídy zaměřené na nápravu očních vad u žáků, kteří mají většinou tu pozrakost nebo něco podobného a tyto oční vady lze odstranit do 9, případně 10 let věku. Žáci s očními vadami se učí v malém kolektivu a v průběhu vyučování chodí děti na oční nápravy a cvičení. S kamerou jsme se na takové cvičení podívali. Takže máme pejska v boudičce. Musíte dělat tam. Poskakuje tam. Na druhou stranu. Ano, výborně. A už se tam blíží, až tam bude, tak mi řekni stop. Výborně, já se takhle na tebe zablikám, abych viděla, jestli jsme ve schodě. Výborně, a dáme tam teď chobotnici. Řekneš mi, co tam ta chobotnice má? Škola má také vlastní pěvecký sbor, který se prezentuje na školních i mimoškolních akcích. Žákům nabízí velký výběr kroužků, v nichž se mohou dále rozvíjet po stránce sportovní, estetické, hudební či jazykové. Nedílnou součástí školy je také školní družina. Škola se zaměřuje i na předškoláky a pořádá řadu zajímavých akcí v průběhu roku. Na Mátkově například společenský večer pro žáky 9. tříd nebo slavnost při ukončení 9. leté školní docházky.